se úplně rozdává. Rozdává se tak moc, že tu nic nezůstává. Tak ho podpořte, vlaďte mu to na zpátek, ať tady nestojím sám celý dnešní večer, ne? Vraťte blízko zpátek, lidi, kde jste? Chci vás slyšet, jako by vás na tě bylo 200. Tohle není party, něco jako boombox. Každopádně chci slyšet bordel jak na Woodstock. Kdyby tady byla tečka Nirvana, nebo jako kdyby pro tebe sem přišla tváma. Jo, představ si, že jsem jako Jimi Hendrix, že moje rapy jsou jako gitara, zlatka jako Termix. Ale pravda je taková, že jsem malej jako Asterix. Aby jsme byli dobrá dvojka, Homelion vypadá jako Obelix. Jo, a zatím ještě tak moc ne. Každopádně ráno snídám řízek, aby to bylo krásné, bříško kulaté, chápeš? Jo, já nedržím dietu, držím přesně všechno naopak, snažím se plousnout ve svých dětů. Jo, žeru, co je levný, Hoplňone, kde jsi skurva nechal menhýr? Kurva, kde jsi nechal peska i nefixe? Kde sakra od nějakého krucifixe? Jo, hoku, otevřu teď svůj pěs, všechny prachy jsem utratil za kosmonis. Když mě začaly bolet záda, když mě tuhla kláda, bylo to strašný, bylo skládou, to nezvládám. Já všechny svoje prachy utratil za SMSky, do byly vyvolených, takže mám potom stezky, že se nedostal můj oblíbený favorit, takže už tam nikdy nebudu posílat hlas, je to shit. Rapujem česky, 5 stars NM, všetří jedna desky.